Minecraft je normálně víceméně míru milovná hra. Budujte si svoje vlastní panství a i když náhodou umřete, můžete si prostě pro věci dojít a pokračovat dál. No, to ale neplatí pro Minecraft Hardcore. Minecraft, který je automaticky nastavený na nejvyšší obtížnost. Mobové dávají daleko větší damage, ale co je hlavní? Jedna chyba vás může stát vše. Jednou umřete a je po všem. No a právě v Minecraft Hardcore se v tomto videu pokusím přežít 100 dnů se svým kamarádem Lakrem. Jeho video budete mít v popisku a určitě se doporučí na něj potom také podívat. Jeden den v Minecraftu trvá 20 minut, to znamená, že natáčení zabralo více jak 30 hodin reálného času. Než těchto 100 dnů ale uplyne, přišli jsme si tři cíle, které za tu dobu chceme splnit. Prvním cílem je zabít Endertraka a získat elytru pro oba, druhý cíl je získat Trident, také pro oba, třetí cíl je oživit srdce moře. Než ale video začne, bych vás moc chtěl poprosit, abyste dali like a také se přihlásili k odběru, aby vám žádná další podobná videa v budoucnu neunikla. No a bez dalšího zdržování, pojďme na to. První den. Den nula, ale vidím. První, co nás samozřejmě zajímalo, bylo dřevo, takže jsme skácili nejbližší stromy, vykraftili si základní nástroje a v nejbližší jeskyni jsme si pak natěžili shooter a vykraftili si nástroje kamene. Při kopání kamene jsme si všimli, že hned pod ním byl iron, což bylo skvělý. Co to jsem ovšem zalezl jenom o trochu hlouběji do jeskyně, tak na mě vyskočil ten pavouk, se kterým jsem se teda naštěstí vypořádal, ale řekl jsem si, že dál nejdu a šel jsem hledat jídlo. A našel jsem docela velký stád ovcí. Sice jsme neměli úplně představu, kde přesně chceme bydlet, ale věděli jsme najisto, že u spawnu to nebude. A tak jsme se prostě vydali prvním směrem, co nás napad. Trochu jsme ztratili pojem o čase a z nenadání tu byla noc. A venku v noci je to poslední, kde chcete v Minecraft Hardcore být, takže jsme se zakopali do nejbližší jeskyně a zůstali tam až do rána. Druhý den ráno naše výprava pokračovala. Došli jsme až k pobřeží a našli jsme náš první rozbořený portál, ve kterém byl tenhle neuvěřitelný krumpáč. Sice byl zlatý, ale natížení uhlí nebo kamene je naprosto ideální. Po vylutění portálu jsme pokračovali v plavbě a cestou Lakr našel potopené ruiny s mapou k pokladu, který jsme docela náhodou měli po cestě. No a tak jsme hned první den získali srdce moře, které budeme potřebovat ke splnění jednoho z našich tří úkolů do budoucna. Když jsme konečně dopluli k pevní, byla už tma a všude se to hemžilo nebezpečnými moby. A tak jsme prostě jenom utíkali, dokud jsme nenašli tuhle obří jeskyni, ve které jsme strávili zbytek noci a konečně si udělali nějaké pořádné vybavení. V jeskyni jsme taky našli spawner a zatímco se skeleton se zombíkem přetahovali, jsme ho mohli víceméně v klidu vyloutit. Že tam víceméně nic nebylo, už je druhá věc. Druhý den ráno, když jsem těžil, jsem málem dostal infarkt. Ty vole! Hej kámo, já jsem fakt málem pos... A konečně jsme taky našli první vesnici, kterou jsme samozřejmě vyloutili, i když se mi v tom Julius snažil zabránit. Co máte, oši, ukáž. Uhlí! Když jsme z vesnice vybrali snad všechno, kromě vesničenů samotných, pokračovali jsme v naší cestě. No a následující večer, řekněme, že na něj dlouho nezapomenu. O, je? Ne. Nedělej. Plav pryč, co nejrychlej můžeš. Já mám loď, nahoru. Jo. Nahoru, do lodě, dělej. Ne, já nemůžu nastoupit. Nasedni, dělej. Dělej. To je blbá hra úplně, dělej, nasedni, plav pryč, dělej. What the fuck, to je úbavý ostrov. What? Čum, přímo před náma. What the fuck? LOL. Zatímco jsem se plácal ve vodě a snažil se nasednout do lodě, se před náma vynořil jeden z nejvzácnějších biomů, který Minecraft vůbec nabízí, a to je Mushroom Island. Tento biom je specifický hlavně tím, že se v jeho rozsahu nespawnují žádní hostile mobové, to znamená, že jsme tady byli v bezpečí i v noci. Nebo aspoň jsme si to mysleli. Taky jsem docela blízko od ostrova pozoroval podvodní chrám, který určitě v budoucnu dobijeme. Hrozně se mi líbila tato jezírka, která ovšem jak se za chvíli ukáže, málem ukončila tohle dobrodružství dřív, než vůbec začalo. Tato jezírka totiž nespadají pod biom Mushroom Island, nýbrž pod biom Ocean, to znamená, že v celém prostoru těchto jezer se mohli spamovat jakýkoliv mobové, což jsme záhy poznali na vlastní kůži. Dívej! What the fuck? Co? Jak můžou být ruiny? Nad zemí, no ne asi. Creeper, co tady dělá Creeper, ježiš. Problém byl ten, že u Creepera to neskončilo. On má Trident. Vota, no tak zdrhej. Kolik jich tam je pro boha? 500, au. Utíkej, zdrhej kamo pryč. Nějaký jezírka nás ale přece nevyženou z takhle vzácný ostrova, ne? A tak následující den jsme hned začali se zabydlováním. Ráno jsem měl prozkoumat okolí a hned vedle našeho ostrova se nacházely tyhle obrovské hory a hned vedle nich ležela džungle, což bylo naprosto úžasný. V džungli jsem si hned ochočil tyto dva papoušky, které jsem ovšem tenhle den taky viděl naposledy, protože cestou zpátky se prostě někde v džungli ztratili nebo nevím, už jsem je prostě nikdy neviděl. Nasledujících pár dní bylo věnováno hlavně zabydlování. A tak jsme těžili, upravovali terén, udělali jsme základní farmu na sugarcane. No a šestý den Lakr našel mineshaft, takže program byl víceméně jasný. Po chvíli prozkoumávání jsem taky našel spawner na jeskyní pavouky. Já z toho měl velkou radost, což se ovšem úplně nedá říct o Lakrovi. Hej kámo, já slyším pavouky. Jo, to je možný no, když jsme v Minecraftu. Kámo, já mám spawner. Jo, to je možný no, když jsi v Minecraftu. Jako jo, ale to je super. Jo, jak to? Vytěžil jsem, co se dalo, a nasledující tři dny jsem věnoval stavbě našeho domu. Nebo aspoň jsem se o to pokoušel.
Když jsem konečně dodělal základy, zjistil jsem, že nemáme žádné dřevo na střechu. No, to vypadá docela dobře. Takže jsem se vypravil prozkoumat okolí, jestli najdu nějaký smrkový les, což ale nestalo, takže jsem si veškeré dřevo musel vypěstovat sám. Dokonce jsme měli i první návštěvu. Hej kámo, tady prostě furt vyskakují ty delfíny z té vody, koukej. Jo, nezastu. Kámoš. 10. den jsme věnovali stavbě jednoduché XP farmy na jeskyní pavouky. Není to úplně nejefektivnější farma, ale lepší než nic. Když byla farma hotová, stačilo jenom zbořit torčky a pavouci se téměř okamžitě začali spawnovat. Jde, rychle pryč. Au. Marem, pojď. No a když jsme se snažili udělat nějaký pěknější vstup, našel jsem svoje první diamanty. Ale tady jsou dia, what the fuck? Chtěl jsem se pustit do stavby střechy, no ale fantomové na to měli trošku jiný názor. Aha, tak to jo, no, tak to já zdrhám zase. Kámo, 4 fantomové tady poměrou. Mezitím Lekr konečně dokončil enchant na level 30 a také se enchantoval Fortune 3 pickaxe, s tím pádem jsme mohli konečně vyděžit moje nalezené diamanty. 14, 15. No a 15 diamantů ze 7 horeček není vůbec špatný. 12. den ráno jsme se rozhodli vypravit se na průzkum okolí. Chtěli jsme si totiž dovést villagery a poslední vesnice, ve které jsme byli, byla několik tisíc bloků daleko. Místo vesnice jsme ale našli tohle krásné místo v horách. Upřímně si myslím, že kdybychom nenašli ten houbový ostrov, tak se pravděpodobně zabídlíme tady. Jo, a taky jsme si jeli tam nejvyšší horu. Vesnici jsme hledali až dlouho do noci a když jsme žádnou nenašli, rozhodli jsme se, že zkusíme štěstí tak, že prostě postavíme nad mořem platformu a budeme doufat, že se nám spawní nějaký zombie villager. Místo toho se nám ale spawnul skeleton a měli jsme to i s představením. To je čum na něho. Pojď sem. Vidíš ho tam? Co to je? Tak prostě se točí. What the fuck, kámo? Den 14. Už jsou to 2 týdny a pořád jsme neměli dostavenou střechu. Tak jsem se do toho pustil, dokud mi teda nedošlo dřevo. V noci jsem šel znovu těžit a našel jsem další diamanty. No a jelikož jsem měl skoro 30 levelů, šel jsem do další XP farmy na pavouky. Ovšem s tímhle tempem bych to byl další 2 dny, takže jsem prostě šel nahoru a množil krávy. No a z prvního enchantu mám, dejme tomu, smíšené pocity, abych tak řekl. Čistý silk touch. Upřímně, chtěl jsem něco lepšího než jen čistý silk touch. A tak jsem se vypravil do dolů a těžil všechno, co jsem našel. Když jsem z dolů vylezel, Elakr mi půjčil svůj Fortune pickaxe, abych mohl vytěžit všechno, co jsem našel. A já tak získal dalších 30 levelů. No a můj druhý enchant, nepadalo mi vůbec nic, tak jsem si prostě těch 30 levelů nechal na příště. Zklamání mi ale rychle přešlo, protože se nám spawnula jedna hnědá kráva, což je jeden z top 5 nejvzácnějších Minecraft mobů. Hnědá varianta hubové krávy totiž vzniká pouze v případě, že během bouře do krávy uhodí blesk, nebo pokud máte channeling na Tridentu a hitnete s tím tu krávu. Takže jsme byli neskutečně nadšení, že se na tahle kráva spawnula přírodně. Nechtěl jsem úplně enchantovat efficiency 3 na diamantový krumpáč, tak jsem prostě resetnul enchant a šel se do XP 30 k pavoukům. No a jak můžete vidět, na enchanty jsem měl opravdu štěstí. Jelikož naše mořská platforma absolutně neplnila svůj účel, kterým bylo spawnout zombie villager, rozhodli jsme se rozdělit se a prostě teda tak dlouho, dokud nějakou vesnici nenajdeme. No a než jsme jednu našli, zabralo nám to celý den. Když jsme dorazili, byla už tma a navíc začalo pršet, takže první, co jsem udělal, bylo, že jsem si vypůjčil postel a vyspal se. 18. den ráno jsme bez milosti unesli 2 občany této vesnice a za doprovodu delfínu jsme se vrátili na náš ostrov. Bohužel, pro vesničany jsme ještě neměli postavený žádný příbytek, takže jsme je dočasně zavřeli do stáje pro koně, respektive tam, kde stáje v budoucnu bude. V noci se z jezírka vynořil tenhle zombík, což se nám neskutečně hodilo, protože jsme díky němu mohli zombifikovat vesničany a získat tím lepší trady. Tak jsme ho okamžitě zavřeli a pojmenovali Hubert. Yes, máme Huberta. Celý 19. den jsme věnovali přípravám a večer jsme si konečně udělal full diamantové brnění, neboť další den nás čekala první velká výprava do Nedru. No a zbytek noci jsem strávil resetováním enchantů, protože mi za boha nepadal jediný dobrý enchant. 20. den ráno jsme postavili portál a vrazili do Nedru. No a měli jsme asi ten nejhorší spawn, co může být. Miniaturní ostrov nad obřím lávovým jezerem. Aspoň, že byl poblíž tenhle sousendový biom, ve kterém se nachází tyhle kostry, které se dají využít jako perfektní farma na bone meal. I když naším hlavním cílem v Nedru byla Nether Fortress, našli jsme se to úplně všechno, kromě právě té fortressky. Původně jsme do tohle bastiony jít nechtěli, ale nakonec jsme stejně neodolali. A jsem rád, že jsme to udělali, protože v téhle čestce jsem našel tolik magma creamu, že máme vystaráno o fire resistance do konce života. Jo, a taky jsme našli pickstep. Nedrem jsme bloudili další 2 dny, a než jsme Fortress vůbec našli, podařilo se mi splnit tenhle achievement, ve které jsem navštívil všechny Nether biomy. No a 22. den se na nás konečně usmálo štěstí. Teda na mě. Lakr našel pevnost už dávno, a než jsem tam došel, stihl na farmy dostatek Blazerodu. Takže jediný, co jsem pozbíral, byly Netherwarty, a jakož mi došlo jídlo, tak jsem se zase otočil a běžel k portálu. No a doma nám bylo připomenuto, jak moc deadly tyhle jezírka jsou. Vylezl z nich totiž creeper a malem nám odbouchl půlku stáda. Co tady dělá creeper? No, koukej, co udělal, kámo. Další creeper, bacha. 23. den jsme si řekli, že už by bylo dobré získat villagera, který nám prodá mending. No a po chvíli měnění profesí mi ten mending opravdu nabídl. Pak se ale stala menší nehoda a všichni vesničani se nám rozutekli po ostrově a začali si brát random profese, což bylo fakt úžasný.
No a pak se stalo tohle. On to ztratil! Jak to? Já nevím, vole. What? Jo, během 5 minut, co jsme nedávali pozor, se mu najednou prostě změnil z ničeho nic trade, i když ještě chvilku zpátky ukazoval mending. A v tu dobu jsme dostali asi největší štěstí za těchhle 100 dnů, protože hned při prvním tradu ten mending nabídl znovu, sice o 2 emeraldy dráž, ale já si nestěžuju. Koupil jsem od něj teda jednu mending knížku, aby mu trade zůstal, a potom přišel na řadu Hubert. Když byl Hubert hotovej, zahájili jsme léčebný proces. No a druhý den ráno byl vesničan opět mezi živými. No a myslím, že výsledek určitě stál za to. O tom ale až za chvíli. Následující dny jsem totiž upravoval terén a úplnou náhodou jsem objevil nějakou random jeskyni, tak jsem ji jen narychlo osvítil a pokračoval dál. Večer jsme měli menší návštěvu, no a to by nebylo lakr, kdyby. Běž za ním. Až do rána jsem potom pracoval na interiéru domu, no a když začalo pršet, rozhodli jsme se, že tu novou jeskyni půjdeme prozkoumat. A byl to asi nejrozsáhlejší jeskyní systém, který jsem kdy viděl. Na konci každé chodby se nacházela takováhle kulatá prostora, ze které vedlo dalších minimálně 5 chodeb. No a v jedné z těchto chodeb jsme našli, hádejte co, pomrzlé zombíky. Že tam zase nic nebylo, asi zmiňovat nemusím, ale tak lepší než drátem do oka, no. Večer jsem nám udělal pokojíky, no a pak jsem se snažil dostavit střechu, ale fantomové na to zase měli trochu jiný pohled. Střechu i s vyhlídkovou věží jsem do rána dokončil, a Lakr mezi tím využil nově nalezeného spawneru a postavil další XP farmu, tentokrát na zombíky. V noci jsem se díval, jak náš dům vypadá, no a potom jsme znovu našeho vesničana poslali na onen svět. Po druhém návratu ze země mrtvých toho už asi měl dost, a tak nám prostě mending dal za jeden emerald a jednu knížku. Teď to prodává za jeden. Tak? Za jeden emerald. A jo. Ha! 11. 12. Máme 12 mending knížek jenom tak, len tak z nudí. Jakoby nestěžuju si. Mezitím jsme taky vybili všechny původní mushroom krávy a nechali si v ohradě pouze tyto vzácné hnědé. No a konečně se mi povedlo získat aspoň nějaký looting na meč. Když jsem se večer chystal rozšířit naše farmy, byl jsem napaden, ale upřímně, v životě jsem neměl větší radost z toho, že na mě zautočil zombík. Mám ho! Yes, kámo! On to dropnul! Nice. Získal jsem totiž konečně trident. Kámo, jsme si mohli uskrtnout jednu půlku jednoho úkolu. Měl jsem z toho obrovskou radost, ale když jsem trident půjčil Lakrovi, samozřejmě první, co udělal, bylo, že ho zahodil někam do rákosí. Yeah. No, dobrý, tak teď ho jako nenajdu, ale. Následovaly další úpravy terénu, no a večer jsem pomocí slikta čkrumpáče přesunul enchant dovnitř. 31. den jsme u džungle našli papouška, no a řekněme, že Lakr byl prostě rychlejší. By the way, tomu papouškovi se dal asi 11 semínek a Lakr mu dal tak 3. Tradit. Ne! Ne! To... Kde je Luke? Hej! Večer jsme zombifikovali všechny ostatní villagery a taky jsme čelili asi největšímu náletu fantomu za celou dobu. A tak jsme strávili první noc v našich nových pokojích. Následujících pár dní probíhalo víceméně stejně. Farmařili jsme, zombifikovali a oživovali vesničany a za XPčka získané z jejich tradeů jsme potom enchantovali věci. A 35. den jsem si konečně enchantnul dobrý meč. Jo, taky jsem postavil most k džungli, abych mohl dovést ovce. Pak jsme zase tradili a zase enchantovali. 39. den večer jsme taky konečně dokončili podlahu a sklad. Při třídění čestky jsem si taky uvědomil, že jsme vlastně vůbec nezasadili ty nedrvarty, který jsem přinesl, a tak jsem prostě u portálu postavil takovou provizorní farmu. Následující 3 dny jsme strávili v nedru. Prvním důvodem bylo, že jsme potřebovali levely, ale hlavně nám taky došly všechny blaze rody, protože jsme neustále zombifikovali a zpětně oživovali villagery, a to samozřejmě nějaký ten blaze powder spotřebuje. Farmit blaze s tímhle vybavením byla už ale víceméně hračka, a taky jsme získali naši první wither skeleton hlavu. Jo, padla mi hlava. Jo, paráda. Večer jsem využil získané levely a konečně jsem si enchantnul nějaký dobrý look. Taky jsme se stavili u bezčen za piglinama, protože jsme chtěli nějaké enderpearly. No a 44. den večer jsem si konečně dal mending na celý svůj armor. Jo a padl mi taky Riptide 3 na trident, takže jsem to samozřejmě hned musel otestovat. Dobrý den, zabil se s náhodou málem teď? Jo. No a 44. den večer jsme se začali připravovat na největší projekt těchto 100 dnů, na který si ale budete muset počkat do dalšího videa. Projekt nám zabral přes 20 dnů a tak vám slibuji, že se máte na co těšit. Proto samozřejmě také zanechte odběr, aby vám to video neuniklo. A pokud ještě nemáte, tak samozřejmě dejte like, jo, díky. Co vám ale prozradit můžu je, že během práce na tomto projektu Lakr získal svůj trident, tím pádem jsme splnili druhý úkol, který jsme si dali na začátku. No a tak vás tady zdravím o 22 dnů později. No a nebudu vás napínat. Tento den jsme se totiž konečně rozhodli porazit Ender Draka. A tak jsem z veškerého gunpowderu, který jsme měli, vycraftil raketky. No a jelikož zrovna pršelo, tak jsem využil svůj Riptide 3 trident a doplatil jsem až k Lakrovi. Přibližně po dnu hledání oko konečně začalo klesat a my našli Stronghold. No a ku podivu jsme dost rychle našli i samotný portál. Hele. Nice. Ender oko, teda oko. Hele, mám portál. Fakt? Takhle rychle? Jo. A jo? Nice. Tak počkej, zničíme ten spawner, ne? Samozřejmě jsme vylutili tamní knihovnu. Pro jistotu jsem si ještě před skokem do portálu vypl Slowfalling Potion. No a pak už nám nic nebránilo jít porazit hlavního bossa Minecraftu.
A bylo to tady. První, co jsme samozřejmě museli udělat, bylo zničit jeho healovací krystaly. To nám ale drak dost znepříjemňoval neustálým flusáním. Tak jsem toho využil, splnil jsem si achievement. Následně jsem taky zjistil, jak hrozně OP Slow Falling Potion je, protože jsem ho nikdy předtím nevařil. Když se drak konečně zase snesl, přiskočil jsem se svým mečem, jakmile jsem se k němu však přiblížil, tak drak nějakým záhadným způsobem prostě zmizel. A tak jsem prostě hitoval na to místo, kde byla jeho hlava předtím a očividně to fungovalo, takže jo, zabil jsem draka. Bohužel se nám nejspíš kvůli multiplayeru bugli XPčka, takže ze draka padlo jenom jedno obří XPčko, který jsem sebral a dostal tak všechny levely, což bylo docela, no řekněme jen, že to nebylo úplně fair. Zabitím draka ale naše výprava do Endu nekončila ani zdaleka. Dalším naším cílem totiž bylo získat elitru pro oba dva. A řeknu vám, najít jedno entity z lodí dá docela dost zabrat, ale najít dvě. Hned tak jsem porodil perlu portálem, jsem si udělal waypoint, protože tady se prostě nehodlám ztratit. Opravdu ne. No a po chvíli jsme našli naše první entity. Jestli se tomu tak dá teda vůbec říkat, protože to byla ta nejmenší možná struktura, kterou entity může vygenerovat. Taky jsme ale potřebovali nějaký shulkerboxy, tak jsme se rozhodli, že se tady přece jenom chvilku zdržíme a trochu se nafarmíme. Tu v Českách taky nebyl nic moc, ale Featherfalling se vždycky hodí. No a další entity nám zabralo najít celé dva dny. Naštěstí u něj byla loď a tak jsem Lakrovi přenechal první elitru, jako kompenzaci za ty vyžraný expy. Jak jsem říkal, v Endu už jsme strávili celé dva dny pouhým hledáním, a tak jsme to chtěli trochu urychlit. Takže Lakr využil svoje nově nalezený elitra a do pár minut jsme měli entity další. A tak jsem získal svoji elitru i já. Jo, a málem jsem se přitom zabil. Když jsme konečně měli splněný první z našich úkolů, zamířili jsme přímo k našemu portálu domů. No a další den jsem strávil celý enchantováním knížek za pomocí levelu zraka. No a myslím si, že tenhle upgrade nebyl vůbec špatný. Po takovéhle akci jsme si chtěli trochu odpočnout, a tak jsem prostě pracoval na designu interiéru. Udělal jsem takovou jednoduchou kuchyň a obývák. No a pak se prostě jedna Lakrova kočka rozhodla, že si sedne na dveře. A celý 72. den jsem strávil tak, že jsem prostě lítal s Tridentem a Elytrou. 74. den jsem konečně dokončil kamennou věž a dům byl hotový. Ano, po 74 dnech jsem konečně dostavil dům. 75. den jsem strávil celý v Nedru těžením nejrůznějších bloků, protože se mi strašně nelíbilo, jak vypadá náš Nether portál, a tak jsem se ho rozhodl vylepšit. No a výsledek posuďte sami. Omlouvám se, nechal jsem se trošku unést, no nicméně. Napište mi do komentářů, jestli jste někdo poznal, z čeho to je. Další na řadě byla stodola pro ovce, kterou jsem sice stavil asi na třikrát, ale po třech dnech jsem ji konečně dokončil. No a pak pokračovalo upravování terénu. Taky jsem si vzpomněl, že jsem si na začátku ochočil dva papoušky, kteří tu jaksi celou dobu nejsou, a mě to vůbec nedošlo, takže jsem utíkal do džungle, kde jsem sice svoje papoušky nenašel, ale našel jsem další dva, tak jsem si ochočil aspoň tyhle. V dalším průzkumu džungle jsem našel tenhle obří kráter, jakoby tady prostě dopadl meteorit nebo co. Lol. To je kráter prostě, jakby tady dopadl meteorit. Tak. No, ale úplně obrovský. 85. den Lakr konečně dostavil svoji XP farmu na Endermanik, na které pracoval víceméně od návratu z Endu, a tak jsem se na něj šel podívat a rovnou si opravit věci. No a pak pokračovalo upravování terénu. Kopal jsem celou noc a tak jsem se ráno rozhodl, že se prostě půjdu random proletět. Trochu jsem ale ztratil pojem o čase a letěl jsem asi 3000 bloků, což se ale dost vyplatilo, protože jsem našel tenhle korálový biom. Takže jsem hned zavolal Lakra a natížil, že jsme co nejvíc korálu to jde, a taky jsem pochytal nějaké exotické ryby. Ty jsem potom doma vypustil do našeho jezírka. No a další den jsem si prostě dělal pořádek v Českách. 88. den ale přišel další akce. Vypravili jsme se totiž dobít Ocean Monument, který byl poslední, co nám chybělo k tomu, abychom mohli oživit srdce moře. Uvařili jsme teda nějaké water breathing potiony a vydali se na cestu. První Elder Guardian byl hned u vstupu, takže toho jsme vyřídili jedna radost. Jo. Hele, tady je ten. Nice. Jedna houba. Když se pak dál bloudil chrámem, našel jsem hlavní místo s pokladem. Což bylo skvělý až na to, že jsem měl jenom jednu sadu poušnu a efekt mining fatigue na sobě, tak jsem se prostě rozhodl vypít mléko, vykopat se pryč. No a pak jsem prostě rychle připlaval, vykopal všechny bloky a utekl. Já jdu vytížit všechno to zlato a padám odsud. Tak, nazdar. Lakr mezi tím vyřídil druhého Elder Guardiana, ale třetího jsme za boha nemohli najít. Jelikož v chrámu nebyla ani ona místnost s houbami, tak jsme prostě odešli. Na co ale nesmíme zapomenout, jsou prismarine bloky, protože pomocí prismarine bloků nyní oživíme srdce moře. Tedy vlastně se tomu říká konduit, ale řekl bych, že srdce moře zní o dost líp. O co vlastně jde, je, že vezmeme srdce moře, kolem něj dáme 8 Nautilus šelek a tento konduit potom musíme obestavit klecí z prismarinových bloků, aby srdce moře ožilo. A bylo to tady. Třetí z našich úkolů byl splněn. No a co to vlastně dělá? Jak jste si jistě všimli, dalo mi to efekt conduit power, který dělá to, že můžu dýchat pod vodou, lépe pod vodou vidím a také rychleji plavu. Aby toho nebylo málo, tak navíc funguje jako takový ochranný podvodní maják, a to tak, že poškozuje všechny moby v okruhu 24 bloků. Všechny zlé moby teda samozřejmě. Další 3 dny jsme opět věnovali úpravám terénu, a když jsem si pak letěl opravit věci do Enderman XP farmy,
tak mě můj trojzubec vyhodil snad nejvíc, co se mi kdy povedlo. Ty krásu, tak to mě vyšvihlo jak vysoko! A pak jsme zase upravovali terén. Jelikož celou dobu žijeme na houbovém ostrově, kde se nespawnují žádní hosta nebo mobové, nemohli se nikde spawnout ani pillagery. Takže abychom vůbec mohli uskutečnit raid, museli jsme najít pillager outpost. Tak jsme se rozdělili. No a po chvíli celá raid našel. Aha, už jsem tady. Nice, paráda. Úplně jsme tímhle raidem nechtěli ničit naši vesnici. A tak jsme ho prostě uspořádali ve vesnici, kterou jsem našel cestou sem. Jo, taky to byl můj vůbec první raid, který jsem kdy zažil. Takže jsem byl dost překvapený z toho vytrubování na začátku každé vlny. Tady vytrubuje, uslyšel jsi to? První vlny byly celkem o ničem. Zabava začala, když přišli revidři, neboli takový ty pillagerský prasata, nebo jak to mám nazvat. Ty kráso. Oh. Bere? HPčko nebo půl, no. Mrtvý, mrtvý. Tak si pojď ty. Pojďte si, ty kráso těch je. On je čínal tím víc, no. Ne, bacha, sekerník. Jedna celá vlna se dokonce spawnula v jeskyni. A jo? Ajčuňo, ajčuňo. Hej, mám ten, to tam. Jo? Už je tam, a jo, tam jsou čarodějové, no jo? Bacha, sorry, jsem ti trfil. A... On zautečil tam. No, při dalším mě jsem se málem. Tady jsou, omg. Lekl. Dvě prasata. Čarodějné a čarodějné prasetí. Jou. Au. Ty kráso. Jou, au, kámo, já dostávám jak svině. Prase. Tři prasata. Ježiš. Já jsem trefil villagera. Ježiš Maria. Když konečně raid 95. den skončil, dohromady jsme získali asi 7 totemů nesmrtelnosti, což je dost dobrý. Yes. Yes. Nice. A tak jsem letěl domů a pokračoval v designu interiéru. Taky už bylo na čase odkopat všechny slabobloky, které jsme položili, aby zmizelo mycelium. No a podívejte se, jak ten ostrov hnedka vypadá líp. No a ještě 98. den večer jsme podnikli jednu velmi zajímavou výpravu, na kterou si ovšem budete také muset počkat do příštího videa. Takže pokud ještě nemáte, tak určitě zanechte odběr, ať vám to video neunikne. 99. den jsem se už jen kochal, co všechno jsme za tu dobu stihli postavit. Mimochodem, strašně se mi líbí ten portál, co jsem udělal. Večer jsme šli spát a bylo to tady. Přežili jsme 100 dní v Minecraft Hardcore. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem. Budu moc rád za každý like, protože jak jsem řekl, tohle video zabralo neskutečně moc času. Jak natočit, tak se stříhat. Pokud jste tu nový a chcete vidět více takových videí, tak určitě zanechte odběr a like. Čekněte Lakru pohled a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!